Jsem sommeliér Marek Babiš a rád bych vám představil víno značky Rezvínia, rulanské šedé, výběr z Roznů, ročník 2007. Víno pochází z obce Moravský Žižkov, z viniční trati slovenské. Víno je oceněno medailí na TOP 77. Již v barvě nám to značí, že to bude starší ročník, je to ročník 2007, takže barva už je taková sítě zlatavá až lehce s jantarovými odlesky. Vůně bohatá, intenzivní, nazrálá do kandovaného ovoce, přezrálých hrušek, možná i trošičku takové mangové tóny. Chuť je velice příjemná, vyzrálá, zase opět z tóny tropického ovoce, manga, hrušky, lehce trošičku z tóny do karamelu. A vše je završeno takovým příjemným zbytkovým cukrem.